Našla si něco? Tež právě včasu, jo. Počítač právě hledá nějaké informace o té vidře, kterou si našel. Je to tu. Ta malička je vidra hladkosrstá. Takže má hladkou srst? Ano, přesně proto ji tak pojmenovali. Vidra hladkosrstá je druh vidry s kratší a jemnější srstí. Také mají kulatější hlavu a lysý čumák, který má dokonce tvar diamantu. Odkud pocházejí? Vidra hladkosrstá žije v různých zemích jeho východní Asie. Ta, co si našel, je odsud. Paráda! A co taková vidra žere? Žerou většinou ryby, ale jsou to všežravci. Takže žerou také spoustu druhů rostlin, ale i malá zvířata. Obávám se, že to tady nenajdeme. Musíme ji vrátit k rodině. Přidejte se k nám. Skvělý nápad, Leo. Malé vidře se to bude